Takže já jsem jediná, co čurá do záchoda, jo, Alexi. Takže já jsem jediná, která chčí je do hajzlu, jo, Alexi. Ne, to teda nejsem, dělá to spousta lidí. Nemyslím, když se sprchuju v hajzlu a plave to tam se mnou. Ale když mám večer žížu a jdu se napít trošku hajzlové vody, tak se u toho rovnou i vyčurám. Dělá to hodně lidí, Alexi, jo? Tak se dívej, Alexi. Vypila jsem kvůli tobě 48 kafí a zežrala jsem tyhle z ty fazole, jo? Takže se dívej, Alexi. Takhle si prostě normálně sednu, jo, Alexi. Normálně se vyčurám, jo, Alexi. Teď jakože čurám, jo. Měla jsem moc těch kafí. Takže se teď dívej, Alexi, jak to všechno odteklo, jo? No, točilo se to tam fakt dlouho, Alexi. To se teda točilo. Ježišmarja, Alexi. Alexi, mi to tam kvůli tobě vypadlo, to je z toho, jak jsem tlačila. No teď mi to tam spadlo, Alexi. Vidíš, co děláš, Alexi? To je všechno tvoje chyba, Alexi.